V pražských Letňanech začal 15. ročník veletrhu krásy. Jak vypadají trendy pro nadcházející sezónu, co se kosmetiky a péče o tělo týče, tak to přímo na místě sleduje kolegyně Veronika Sasková. Vereniko, co návštěvníky čeká? Hezký den, na veletrhu se můžete setkat s opravdovými profesionály ve svém oboru. Rady a praktické ukázky vám představí i vizážista Pavel Bauer. Jehož práci už brzy uvidíte na finálových kolech pěvecké soutěže Superstar. Pavle, dobrý den. Dobrý den. Tak na co se můžeme těšit, Superstar? Co nás čeká v oblasti líčení? Já si myslím, že jako každoročně nebo pokaždé, když děláme Superstar, snažíme se být kreativní, snažíme se každý ten díl trošku oddělit tematicky, snažíme se všechny ty zpěváky trošku proměňovat během jako toho vývoje toho pořadu a samozřejmě dělat za hezky. Uvidíme třeba například i něco takového, co má slečna? Tak to si myslím, že asi ne, že to by nás pan režisér hnal, ale myslím si, že uvidíme velmi hezkýho kousky, jak účesu, tak i make-upu. Budeme se těšit, děkuju. No a vy, pokud už teď chcete vidět zajímavé tipy a rady v oblasti líčení a stylingu, tak si určitě podívejte na portál krásná.cz. Ode mě vše, hezký den.